zvenčí a stihne to. Váňa útočí na osmé vítězství. Duben zřejmě znovu vyhraje. Je to jasné! Vůbec jako mě nezajímá Pardubická, že jo. Ale už nějaký manažer jako rozhodl, že nepojedu teda se na něj, alespoň přijde podívat, vole, jo. Potřebuji co dojít, se jdu na koně, to je pro mě teď úkol číslo jedna. Jak to? Ten lidský organismus díky vůli je schopný jít i za hranici možností, ale tu ne. Příběh Josefa Báni, který se stal legendou. Jeho souboj s vlastním čelem, závodní dráhou a životem. To ukáže, kde to má největší energii, ta pyramida, jo? Mnoho tváří Josefa Báni, mnoho tváří dostihového světa. První šopa, to je průse resí, budu muset mít kravatu. Něco začít dělat, jo, ale ošetřující doktor mě zakázal úplně všecko. Skákání z čtyřku nemám odvahu, člověče. Seru na to. S dobrým koněm mu vyhrá nějaký blbec, jo. Největší závod je život sám. Váňa v kinech od 6. září.